Přeju vám hezký podvečer, vítám vás u dalšího inboxu na Očku. Jestli čekáte, že tady dneska bude Iveta Bartošová, nemýlíte se a jste na správné adrese, protože naším dnešním exkluzivním hostem opravdu bude Iveta Bartošová. Pokud máte jakýkoliv dotaz, podívejte se na Facebook, na oficiální stránky inboxu, tam se případně můžete dozvědět veškeré informace a taky psát vaše otázky. Bude tu i Jarek Šimek, takže případně můžete směřovat otázky i na něj. Dneska všechno, to bude hlavně o nich dvou, takže se dozvíte, co mají nového, jak vypadá jejich nejnovější videoklip a taky si představíme takovou malou reportáž. Čekají vás i tipy na muziku, takže doufám, že se dneska budete dívat na celý inbox. Ještě jednou říkám, Iveta Bartošová naším dnešním hostem. Iveto, ahoj, já tě tady vítám. Ahoj. Jsem strašně ráda, že jsi udělala čas a že jsi přišla. Ráda. Hned na začátek se musím zeptat, my jsme tě naposledy viděli, aspoň co se obrazovek Očka týče, vlastně na těch našich narozeninách, kam jsi nám přišla popřát. A já teda musím říct, že od té doby, což je necelý dva měsíce, si prošla neuvěřitelnou proměnou. A jsi třeba pro mě z mýho pohledu o 10 kilo lehčí, jak je to možný? Jak no, je o 10 lehčí nejsem, ale spíš se mi změnila fyziognomie, bych řekla. Tohle to stane, jako jestli mi to dokážeš nějak vysvětlit. Jako mně to přijde úplně fascinující, prostě takhle vypadáš. Jsem viděla samozřejmě nějaký fotky v novinách, nevěřila jsem tomu a teď tě tady vidím, prostě vypadáš úžasně. Tak fotky většinou rozšiřují kamera taky, takže možná i teď na kameře vypadám malinko silnější než ve skutečnosti. Fotky přidávají 8 kg, kamera 10 někdy. Jo, takhle to je, jo. No jistě. Takže já musím být v podstatě podvyživená, aby vypadala normálně. Je to tak, když mě někdo potká, tak vždycky se diví, že jsem taková droboučka, prostě hubená. Já mám výborného terapeuta, skvělýho, který se o mě stará, v podstatě dolečuje moje tělo tím, že dělá úžasnou, on to studoval několik let v Anglii, jmenuje se Petr Fillinger a v podstatě dělá úžasný bovenové masáže, lymfatický masáže, teď děláme hubnoucí masáže, ale je zároveň mým trenérem, takovým koučem, masérem, ale především mi teď přizpůsobil mýmu metabolismu jídelníček, takže já jim hodně zdravě, bych řekla. Vůbec nesolím, no, protože já jsem měla nemocnou ledvinu, takže v podstatě si ji musím dávat dohromady, ale řekla bych, že díky němu vlastně ta ledvina začala opravdu krásně fungovat. A není třeba možný teď to, doufám, že to nebudeš brát osobně, ale třeba nepodstoupila si nějakou liposukci nebo něco, jako ne vůbec, prostě nic. Ne. Tak to je fakt super. Jenom si taky chci zeptat, jak to zvládáš, takovýhle nápor obrovský jakoby médií a všech těch kauz, který se okolo tebe točí, to musí být jakoby hrozný nápor na psychiku, ne? Tak je to veliký nápor, ale právě i díky té životosprávě, kterou teďka dodržuju asi 3 nebo 4 měsíce, tak to zvládám úplně bezvadně, protože nejenom, že skvěle spím, ale já jsem dokonce po 2 letech přestala i kouřit, úplně přestala chutnat kouření. A to souvisí vlastně i s tím jídlem, jo. To jídlo prostě léčí celé tělo, psychiku, všechno, takže já i ty nápory, které mám ze stran médií, tak zvládám, bych řekla, opravdu výborně, no. Musím se pochválit. A jako každá ženská, potřebuješ to s někým probírat? Máš někoho blízkého, komu se vždycky svěříš, nebo to prostě absorbuješ sama do sebe? Tak já mám kolem sebe kamarády, se kterými to samozřejmě probírám. Mám výbornou kamarádku, PR manažerku, se kterou samozřejmě probírám tyhle ty věci. Nemůžu na to být sama, nejde to prostě, ale... Myslím si to, no, právě no, proto se tak, ptám. Takže se to snažím prostě samozřejmě. Vím, že to je součást mý profese, to, že jsem neustále někde v těch bulvárních plácích. Nemůžu to nějak ovlivnit. Byla bych šťastná, kdybych tam nebyla, ale prostě nemůžu, protože teď jsem byla na nějaký akci a ta redaktorka z jednoho bulvárního deníku mi říkala: řekněte nám cokoliv prostě, měl nám stačit, když napíšeme Bartošová a ono už se to čte, úplně jedno, co napíšeme, jestli je to pozitivní nebo negativní. Kdyby to bylo jednoduchý, že napíšeš Bartošová, a já říkám, to vás jako zajímají i nějaký pozitivní informace jako z mýho života, klidně i pozitivní, teď už se čte úplně všechno, jenom stačí Bartošová, tak dobrý. To je paráda. Tak když se řekne Bartošová, určitě se vám taky vybaví 3 oříšky pro popelku a velmi důležitý song, který se hraje každé Vánoce. My to teda známe i v podání Shona Bakera, ale teď si dáme tu klasiku. Sledujete Inbox na Očku, naším dnešním hostem je Iveta Bartošová. Vy jste právě teď viděli velkou klasiku vánoční 3 oříšky. Jak je to starý tady ten videoklip? No tenhle tak 11 let, asi 10 let. Točil ho přímo pan režisér Vorlíček, který natáčel a režíroval tu pohádku 3 oříšky pro popelku. Jo. Tak jsme si připomněli Vánoce, já jsem vždycky se tak rozněžním, když to vidím. A jsi připravená nějak na Vánoce? Už? No tak trošku už, jo. A nějaký dárky třeba máš nakoupený a tak? Dárky ještě nemám. Vůbec? To je průšvih, to nemám.
Dobře. Chtěla jsem se zeptat ještě, co se týče tak jako celkově vlastně těch singlů, který se tady dneska i budeme hrát. A tak je nějaká věc třeba, která už tě jako nesedí, že už ji nikdy nechceš zpívat, nebo už tě jako úplně otravná? Písnička? No. Nebo klip, vlastní. Jako co myslíš? Ne, myslím vyloženě písnička, kterou zpíváš někde. Tak samozřejmě, že mám některý, já jsem jich natočila, já nevím, kolem 600, 700 těch jako písniček. No, já jsem vydala 24 alb svých. No to jo, ale to už 600 písniček. To je strašný, prostě jsem tady už 28 let na téhle scéně. A samozřejmě, že tam jsou písničky, které se mi třeba úplně nepovedly, takže tím, že vlastně se nedají, nebo možná je někdy třeba přetočím, ale tím pádem mi samozřejmě vadí, no, jejich dost. Mm. A i třeba ty, co jako zpíváš často, co třeba lidi chtějí jako slyšet, tak je nějaká, to která ti úplně nesedí, to vůbec? Já v podstatě se snažím samozřejmě vybrat na svoje koncerty písničky, které se líbí nejvíc, od Knoflíku lásky až po současné poslední písničky. A je to úplně, je to těžký, protože tím, že jsem vydala tolik alb, tak z každé desky vlastně vzniklo několik hitů, které jsou úspěšné a které lidi chtějí slyšet. A je neuvěřitelně těžký prostě ty písničky vybírat na koncerty. Takže já se snažím je taky obměňovat a snažím se prostě vyjít každému vstříc. A samozřejmě, že je vybírám i podle toho, jak se mi zpívají, jaký k ním mám vztah. Někdy se stane, že jedna písnička třeba mi tam nesedí a lidi ji moc chtějí a pořád ji chtějí, tak se snažím třeba s kapelou ji malinko přearanžovat. A je třeba nějaká deska, kterou si sama pouštíš, nebo kterou by si sama pustila? Svojí desku? Ne, vůbec, jo. Ne, to je blbost. Ne. Tak mě to jenom zajímá, jestli třeba to jako někdy zpěváci dělají, jestli říkám, dneska si pustím svoji desku z roku 87, už jsem jí dlouho neslyšel. Že bych byla takový narcis, jo, to ne. No, tak třeba pro osvěžení paměti, jako co všechno si natočila. To určitě, z profesních důvodů samozřejmě, jo, si desky svoje pouštět musím a neustále si je opakuju. Nejčastěji v autě, protože já se písničky třeba učím nebo se rozespívávám hlavně v autě. Takže v autě a jinak samozřejmě z profesních důvodů, ano. A co třeba Svatbu upíru, tu si pustíš, když ji budou dávat na Vánoce? Jo, Svatbu upíru, jo, tohle ten film mám ráda. Tak ale... jako pro odreagování a vzpomínám na to natáčení taky ráda, takže to jo. A ještě něco jiného by si takhle pustila, třeba nevím, záznam z Drákuly nebo něco? Jo, to určitě, taky. I klip z Drákuly, protože to jsou samozřejmě moc hezký vzpomínky. O tom se ještě budeme bavit. Já protože... s klipama nemám až takový problém, klipy si pouštím ráda nebo různý televizní natáčení, nebo se na ně třeba ráda podívám někde. A říkám si většinou, když třeba, já nevím, v televizi hrajou nebo se pouští prostě klip, který je natočený už strašně dávno. A já jsem tehdy vůči sobě byla obrovsky kritická, že jsem si říkala, ježiš, tam vypadám příšerně hraju, příšerně zpívám, tak dneska, když to vidím s odstupem času, tak si říkám, nebylo to tak hrozný. Tak to je úplně přesně naopak, teda. Až se budu koukat na tady ten inbox za rok, jak si řeknu, tady už jsem to měla usnout daleko dřív, protože tady už teď jsme měli hrát písničku. Dáme si Děti ráje. Tak tohle byly Děti ráje, muzikál, který se určitě taky zapsal do života Ivety Bartošové, ale rozhodně to byl taky muzikál Drákula, o kterém jsme tady vlastně předtím mluvili. Já jsem si dneska našla na internetu vlastně, že Iveta, když do toho muzikálu nastupovala, tak měla malý miminko doma, že jo, malýho Artura. A ty si teda říkala, že jsi to jako musela zvládat nějakým způsobem. Musela jsem vydělávat nějakým penízky. Ale já jsem nehrála v divadle zas tak často. Já jsem si přizpůsobila ten týdenní program vlastně tak, abych to všechno zvládala, aby Artur nestrádal. Ale i tak jsem koukala, že vlastně celkově Drákula jako muzikál pro tebe byl nějak přelomový. Je to tak? Že ho to byl můj první muzikál a my jsme s ním potom pokračovali v Bratislavě, potom v Prešově jsme hráli. Pak se vlastně obnovoval, takže já jsem i v té obnovené verzi hrála znovu. Takže ten muzikál Drákula jsem hrála vlastně nejdéle, ale mám za sebou už 7 muzikálů. A bereš to tak, že to pro tebe byl jako nejdůležitější, nejvýraznější muzikál, nebo ne? Já bych řekla, no samozřejmě ten první přelomový, protože tím jsem začala vlastně dostávat nabídky na ostatní muzikály, ale pro mě úplně ten který jsem měla nejradši, byla třeba Johanka z Arku. Tam jsem se opravdu naučila nejvíc a i když jsem ho hrála jenom 11krát nakonec na jevišti, tak ke mně prostě přirostlo. Hele, a co se týče Dětí ráje, tak ty si vlastně to nikdy nehrálo, že jo? Ty jsi jenom... Já jsem ho nastudovala. V podstatě jsem zkoušela, ale tou ledvinou právě jsem musela nastoupit do nemocnice, takže bohužel, a to mě strašně mrzí, teď, když vidím ten klip, tak se mi stejská. Teď jsem potkala se nedávno Míšu Noskovou, vypadá výborně, má nádherný oči prostě po tom mateřství. Ty jsi taky matka čerstvá, vlastně čerstvá, no. Už čerstvá, v podstatě už ani dva roky, no. Máš krásnou holčičku, mimo.
mimochodem. Je tady kousek za náma. Já si myslíte křičet třeba. No, tak taky to prospělo to mateřství velmi, no. Mm-hmm. Takže jsme se o tom bavili a ona říkala, tak přijď aspoň nastup do toho rozjetýho vlaku. Já jsem říkala, že se docela bojím, abych tam nenarušila tu jejich energii potom, jo, nevím, no, nevím. Ale je pravda, že já jsem Lukáše Vaculíka a Sagvana Tofiho přemluvila, aby tam hráli, prostě, že my budeme ta úžasná trojka, prostě, aha, že bude sranda. Takže já jsem je nakonec ukecala. Uh-huh. U Lukáše jsem to vůbec nepředpokládala, že tam nastoupí, ale nastoupil, takže mu udělal obrovskou radost a o to víc mě to mrzelo, že s něma zase, nakonec tě, nemůžu hrát. No, třeba tě přemluví oni zase zpátky, tak jestli se na nás koukáte, pánové, tak prosím vás, Iveta čeká na to, abyste jí přemluvili. Tak jestli můžete, tak si s ní zkuste domluvit nějakou schůzku a zkuste jí přemluvit, jí to určitě pomůže. No tak, co vám určitě stejská. Tak pojďme na soutěž. Dneska pro vás máme otázku, jak se jmenuje poslední deska Ivety Bartošové. Možnosti jsou za A Iveta, za B děkuju vám andělové, anebo za C jak jsem vyhrála válku. Jestli víte správnou odpověď, tak můžete psát na inbox@očko.tv. Dneska můžete vyhrát právě zmíněná CDčka. Něco sladkého k tomu máme a k tomu ještě 3 poukázky v hodnotě 1000 korun od společnosti Krakonoš. Sledujete Inbox na Očko, našimi dnešními hosty jsou Iveta Bartošová a Jarek Šimek. Chápu, že mladším z vás asi Jarek Šimek nic moc neříká. Možná, že už jste třeba v současné době slyšeli něco o Jarkovi, hlavně ve spolupráci s Ivetou, ale abychom si přesně osvěžili, kdo je to Jarek Šimek, abyste věděli všechny podrobnosti, tak tady jsme si pro vás připravili takový krátký příspěvek. Tak Jarko, ty seš ten muž, který to všechno spískal, kterýmu můžou ty hudební recenzenti nadávat, ale na druhé straně Iveta tě vzývá. Tak co se v tobě mele za pocity? Tak je to zvláštní pocit, protože my jsme vlastně trhli rekord na YouTube z písní Heja Heja, že za 6 dnů jsme měli vlastně 250 000 sledovanost. Teď další písničky vlastně trhají další rekordy, což si myslím, že co by za to zase na druhou stranu jiní dali. Samozřejmě, že nejsme úplně dokonale spokojení s mediálním obrazem, ale ono je velice těžké po 2leté pauze, vlastně za 2,5 měsíce vše zvládnout úplně na 100%. Ty říkáš, kolik tam bylo těch zhlédnutí na YouTube, to je fajn, ale bylo to dáno tím, že kolem ní jsou ty osobní soukromí kauzy, to nesvědčí o kvalitě, takže to tě uspokojí. Bohužel je to tak, jak to je. Iveta je zpěvačka, která má za sebou bouřlivou minulost, je to zpěvačka, která má neuvěřitelné příběhy, které prostě bohudík možná jiné zpěvačky nemají, čili tam je to zákonitý tím, že ten zájem o tu Ivetu bohužel je možná, troufám si tvrdit, větší než o to její zpívání. A to bychom chtěli napravit. Teď se profiloval jako zpěvák, i když ty už zpěvák jako léta seš, ale teď jako zpěvák duetu s Ivetou, bude toho více? Já jsem se s Ivetkou dohodnul, že přece jenom jakoby stále působím, jak si řekla, jako zpěvák, sice ne už tolik v České republice, jezdím hodně na východ, ale Ivetka mě poprosila, zda bych se neujmul hudebního producenství. Já jsem se do toho moc, přiznám se, nehrnul, protože přece jenom více cítím být zpěvákem než hudebním producentem, ale řekl jsem si, proč ne, zkusím to a věděl jsem, že bude samozřejmě veliká vlna nevole. Dobře jsme si to s Ivetou uvědomovali, ale prostě jsme si řekli, půjdeme do toho a uvidí se. Budeme dělat práci tak, jak ji neumíme. Tak jsme si aspoň trošičku osvěžili, kdo je to Jarek Šimek. Myslím si, že k jménu Šimi se asi vracet nebudeme, že jo? To už je prostě dávná minulost, nebo ještě to bereš? No tak já to spíš beru tak, že mě takhle lidi spíš oslovují, že to je spíš nadávka, než... Fakt jo? No. Jarek trpí strašně, když mu někdo řekne Šimi. Šimi, jako já to fakt nemám. Prosím vás, to je Jarek, jo? Takže když nechcete nát, tak... Dobře, tak já to nebudu říkat teďko. Tak Jarko, první moje otázka samozřejmě směřuje k tomu, jak vy dva jste se našli, že spolu najednou teďkon spolupracujete. Tak já jsem Ivetě poslal demosnímky, které se Ivetě líbily a tím vlastně začala naše spolupráce, kdy jsme začali velice rychle točit, protože Iveta napsala okamžitě chci točit, což se mi vlastně u žádný jiný zpěvačky takhle nestalo, aby byla prostě, aby měla v sobě takovou energii, takový hnací motor do té práce. A za velice krátkou dobu jsme vlastně udělali několik písniček a udělali nejenom písnička, ale samozřejmě spoustu práce, která je doufám. Jo, postavili jsme kapelu, taneční skupinu, prostě natočili jsme videoklip a
rozjeli koncerty, takže koncertujeme. Hlavně Iveta je obrovský dřív, opravdu se do toho prostě pustila. No, my jsme se vlastně potkávali dlouho už, jako v té naší branži jsme se znali a tak nějak jako pořád jsme tak jako se oťukávali, okukávali a tak jako čau, dobrý, jako Jarek vždycky někdy něco poslal a já pořád jsem vždycky dělala s nějakým jiným producentem v té době. No takže právě. No a teď nastal ten správný čas prostě, no. Takže jste se teď koncentrovali. Je pravda, že Jarek neuvěřitelně vyzral vůbec, jakože muzikantsky, produkčně. Protože to prostě není šimi. Píše skvělou muziku a skvělý texty. Prostě všechny texty, kterými napsal i muziku, psal Jarek. Duet náš prostě nádherný třeba, jo, tak ale napsala mi, vlastně máme už dneska skoro hotovou celou desku, která vyjde v dubnu příštího roku. A tady jako počítá se s tím, že tohle je prostě jenom bonusový, jo? To je bonusové album, kde vyšly 4 nové písničky a vyšlo nám 11 remixů, písničky Hra já pro DJe a rádia a tak dále. Jasně, a takže tohle to nepočítáte za řadový CDčko? Ne, to je jenom začátek naší práce a my vlastně tu desku ukončíme 8. dubna na moje narozeniny. A tam vyjde teda nová deska. Tam vyjde nová deska. Máte tam ještě přizvaný další nějaký hosty, se kterými budete spolupracovat? Nebo takhle jste si to dali prostě ve dvou? Přemýšlíme, uvidíme, ale to bude překvapko. Nebude to Čech ani Slovák. No, je to zajímavá spolupráce. A je to člověk, který už ve své zemi je velice, bych to řekl, slavný. A neprozradíte, jo, neprozradíte teďka ještě. Ne. Nemůžeme, protože zatím ještě nemáme tu písničku, takže až bude písnička, tak vám to... No a... Hele, a co třeba Artur bude tam bubnovat? Tak Arťas, já nevím, kde jako, no na koncertech možná někdy ano. No třeba na té desce, jestli on už jednu písničku moji umí. No tak nahraje tam něco třeba na tu desku? Ale na té desce ne, zase ještě není, to ne. Já bych spíš radši, kdyby se fakt dostal a vzal by kvůli konzervatoře, aby se tam dostal. Teď si staví kapelu, takže možná někdy spíš budu zpívat já s něma, než... A je to metalista. metalista, on prostě nesnáší moje písničky. Ne, to není pravda, on si řekne, mami, jako dobrý. Víš co, je krevní skupina, ale jako dobrý. Jo. My tady máme exkluzivní rozhovor s Arturem, tak já si myslím, že bychom se na něj mohli podívat, co vlastně vůbec říká. Jo. Dámy a pánové, Arťa mezi námi, prosím o potlesk. Dnes je mu právě 14 let. Arture, ty jsi měl teď svých půl hodiny slávy. Jaký to bylo? No tak samozřejmě úžasný. A ty jsi měl trému, nebo jsi už takhle otrkanej, ostřílenej a nebylo teda nic poznat? No tak já jsem byl už na svém prvním koncertě a tam jsem zpíval vlastně, když jsem byl na táboře, takže jako až tak strašně to nebylo s tou trémou. A Arture, co chceš do budoucna? Ty teď jsi v nějaké asi 8. třídě, že jo? A pak bys šel třeba na střední školu, na konzervatoř? No pak půjdu asi na Gimple, ještě uvidím, jak mi to půjde s těma bubnama. Pak půjdu na Gimple, tam budu nějakou dobu a pak půjdu vlastně na konzervatoř, kterou vychodím a budu vlastně bubeník a zpěvák ještě. A zpěvák, takže příště už s maminkou bys třeba mohl mít i duet, jo? No to nevím, že já jsem spíš na ten metal, co se týče z toho zpívání. Metal, rock, hard rock, ten pop, to se mi moc jako na to zpívání nehodí ke mně. A Arture, proč jsi začal tak strašně pozdě? Proč máš teprve 10 lekcí těch bicích? Teď jsi mohl už dřív. Tak mamče to trošku přeháněla, já jich mám víc už trošičku, ale mě to vlastně začalo bavit, protože kamarád má bubny a já jsem to u něj zkusil a tak mě to začalo bavit a tak jsem si chtěl sehnat nějakého učitele a začít hrát. A nebál by se z showbiznesu po té, co vidíš, co maminka musí prožívat, s čím se musí potýkat, vyrovnávat s různými články a tak dále? No tak jde o to, jak ten člověk, jak se mu to líbí nebo tak, nebo jak to zvládá. Jde celkově tu psychiku toho člověka, každý má jinou, komu se to líbí nebo ne, to už je jeho věc. A ty máš tak silnou, že si myslíš, že bys to všechno ustál? Tak zatím to ustávám, tak si myslím, že bych to přežil pak dál. My si právě teď dáme náš velký dotazník, 10krát a rychle každý z vás bude odpovídat na otázku jemu určenou. A já teda začínám u Ivety. Iveto, mrzí tě propad na Slavících? Tentokrát to bylo 17. místo. Tak mrzí, nemrzí, no. Mrzí, ale tak třeba to příští rok bude lepší. Jarku, jaký sport dělala Iveta a vzdala se ho pro zpěv? Jezdila na koni. Dobře. A to je pravda. No je, ale já jsem spíš lyžovala. Já jsem závodně lyžovala. Proč Iveta nespívá anglicky?
zpívám, já mám anglickou desku. Máš jednu, ale jasně, ta byla v roce 92? Budu, ten duet, o kterém jsme mluvili, že možná bude v angličtině. Dobře. Taky. Teď teda jsme ti dali velkou nápovědu, ale kdy se narodil Artur? Stačí nám rok. Ježíš, to nevím. Jako obecně čísla jsou pro mě španělská vesnice. Já jsem pamatuju telefonní čísla. Měl teďka 14, to víš. No. 14, jo? Tak 2010 minus 14. Já vždycky, Ive, to prosím, spočítej mi to. Jsi viděla moje svědčení, ne? 96. Dobře, tak jo. Co by si ze své kariéry vzala zpět, kdyby si mohla? Nic. Jak se jmenoval Ivetin první muž? Může to být třeba. Úplně jako... Láďa Štejdlo? Čistě. Tvůj první muž nebyl Láďa Štajdl? No muž nebo kluk. Ne, jak bavíme se vyloženě o manželovi. Manžel. No tak to jsem řekl. Jako první manžel. Manžel. No tak to musíš říct manžel. Manžel, tak jinak já beru muž jako bych manžel. Věděl, jinak bych věděl. Dobře, máš na něčem závislost? Závislost teď na fazolích. A já nic dobrý, ale v pohodě, tady je úplně krásně, jo? Tak musím říct, že je úplně v pohodě. Jaký je povolání Ivetiny sestry, tedy dvojčete Ivany? Zpěvačka. Uh-huh. Nemáš chuť? Není, ona už nespívá. Už ne. A máte tam napsaný zpěvačka? Mám napsáno zpěvačka, pro mě dobrá odpověď. Nemám si upřesnit, ne. Tak dobře, nemáš chuť to všechno nechat za sebou a skončit někdy? Někdy ano, ale teď ne. A poslední otázka, jaký je podle tebe Ivetin nejlepší single? Samozřejmě ten poslední. Opravdu jsem nečekala nic jiného a z toho důvodu, abyste věděli, že jsme tohleto čekali, tuto odpověď máme zařazený i exkluzivní klip, ještě jste ho asi nikdy neviděli. Děkuji vám, Andělové, právě teď na očku. Iveta Bartošová a Jarek Šimek jsou hosty dnešního Inboxu. Tohle to nebylo naposledy, kdy jste je slyšeli zpívat, tedy alespoň Ivetu, protože dneska nás ještě čeká jedno vystoupení, můžu vám prozradit, že bude live. A Jarek společně s Ivetou tady budou zpívat, takže doufám, že si na to počkáte. My se teď ale vrátíme zpátky k tomu videoklipu, protože tohle to vlastně byla taková premiéra, kterou tady jsme teďkon právě udělali. Řekni mi, kde se natáčel ten videoklip vůbec? My jsme ho natáčeli před 3 měsíci už. Už? On už je docela dlouho, ale tady se nějak nehrál, ale konečně. My jsme tady pouštěli jiný klip právě z těch narozenin, ten měl velký úspěch, takže zatím jsme to museli vystřídat. My jsme ho natáčeli na Slovensku. Ne, ale víš co, to není o mě, to je o divácích, já za to nemůžu. Nic to neslyšela. Tak vím si, jakou to mělo sledovanost na internetu, to my za to nemůžem, prostě lidi chtějí některé věci vidět, tak víš co. Jsme si vzájemně udělali výbornou reklamu, že jo? Přesně tak, ale právě proto o tom mluvím, že jo? Jsem byla takovým hezkým dárkem, ne? Ale opravdu. Takže Martin Grof ho natáčel jako režisér a točili jsme ho hodně dlouho a hlavně v zimě, tam ho asi 8 stupňů, mě úplně přešel mráz, teď jak jsem to viděla. 3 měsíce zpátky nebylo 8 stupňů? Byla strašná zima, pršelo, bylo hnusně právě a do toho ještě na mě lily asi 3 cisterny hasiči studený vody ledový, takže já jsem byla úplně zmrzlá jenom v těch bílých šatičkách. A je pravda, že já jsem teda jediná přežila ve zdraví, protože celý... Ale špinavá, mokrá. Oni měli, Slováci měli 25 členný štáb a všichni onemocněli, úplně do jednoho. My jsme měli kolik nás, bylo asi 10. Za mě, všichni byli nemocní a já ani rýmička nic. Přežila. Já prostě to nechápu. Ty jsi otužila asi. Kolik bylo? 10 stupňů, 10 stupňů horálka, no. A 10, 3 cisterny, tam bylo kolik? 8 stupňů voda. No, to bylo studený. Jsme takhle dělali, jo. To přišly ty první studený fronty, jo. Hele, ale počkej, já to moc nechápu. V momentě, kdy na mě jako leje cisterna vody i vodníkud, která má 10 stupňů, tak je mi zima a drkotám se. No. A ty seš tam úplně já prostě se drkotala. Ona musela. Já jsem se tam asi ve dvou nebo ve třech momentech úplně rozbrečela. Já jsem nevěděla, co mám dělat, protože po mně ještě, já jsem ležela opravdu v močálu, jo. To byl pravý realistický močál. To není interiér, no. Ne, to bylo normálně v močálu. Byly tam klišťata, po mně lezly prostě pijavice, takhle normálně, že tady mám jizvu na stehně. Klišťata, já jsem se takhle odtrhávala prostě. Ale mě už byla potom tak strašná zima, taková bezmoc prostě, že já jsem se fakt rozbrečela prostě. A ty tam stali ty hasiči a oni na mě cákali tu vodu a já, teď jsem tam fakt brečela. A oni, my vám nemůžeme pomoct, a já říkám, nemůžete, protože natáčíme. A teď radši se vždycky, klapka, jedem. A to se fakt nedalo nic dělat, protože se spěchalo a hlavně ten klip byl neuvěřitelně náročný jako finančně nákladný, takže my jsme šetřili každou minutu. A jak dlouho teda trvalo to natáčení? Den a noc.
A to si přežila ve zdraví. No. A to seš teda ale opravdu otužila. Já jsem taky vypila asi 30 sterny horkýho čaje. Se byla půl takový ožívač, nebo to asi. Chápu. No, tak musím říct teda, že opravdu velká výdrž, kterou jste prokázali, teda ty ne, ty ne, si onemocnila, ale hlavně Iveta. Já jsem tam jako fénoval, ale já jsem ti tam dekuricky hodil. Já jsem rýmu dostala v podstatě až před 14 dny, jsem dostala takovou jako trochu rýmu. Počkej, po třech měsících to už si nesouvisí. Já jsem si říkala, že by to mělo souvislost. To asi ne. Dobrá, tak si dáme na chvilku teďkon pauzu, za chvilku se vrátíme zpátky s vašimi otázkami. Taky probereme samozřejmě dnešní soutěžní otázku a těšte se ještě pořád na to live vystoupení. Sledujete Inbox na Očku, je tady Iveta Bartošová a Jarek Šimek. My bychom právě teď měli zmínit nějaká vaše vystoupení, která vás čekají v nejbližší době, tak jestli si to pamatujete, co jasně, bude? Jasně. Tak já teď dělám, tím, že jezdíme teda do turné, tak dělám vánoční koncerty. Normální předvánoční koncert bude 14. prosince ještě v Táboře. 16. prosince jsme v Bratislavě s vánočním koncertem a 20. prosince v Úřiněvsi. V mém bydlišti, u nás v nově zrekonstruovaném divadle. Takže to jsou ty hlavní koncerty s kapelou, s tanečníky, s dětským sborem a tak dále, s hosty. Hostem je Jarek Šimek těchto koncertů a v Bratislavě máme Palu Drapáka. Já teda musím říct důležitou věc, my jsme získali takový malý záznam. Ze začátku toho koncertu bylo to někde na Moravě, z toho turné. Z Ostravy, myslím. Myslím si, že to může být Ostrava. Jestli si to můžeme pustit? Můžeme? Můžeme. Tak si pustíme kousíček toho turné, abyste věděli, na co máte jít. Vypadá turné, které se jmenuje? Jo, když Iveta zpívá. Já jsem ho nazvala schválně takhle, protože já dělám koncerty prostě s kapelou a lidi jsou jako překvapený, že zpívám živě. A říkám, to je normálně, já jsem zpěvačka. A tak jako mě vždycky potěší, když si třeba i média prostě vzpomenou na to, nebo si všimnou toho, že třeba zpívám. Jo. že jako nemáš to, jenom ty skandály, no, a že zpíváš. No, prostě, že jsi jako člověk, taky který jsem zpěvačka, jako že zpívám. Jasně. Že se koncertováním. A budou tam teda všechny ty hitovky, asi, na které jsme zvyklí. No, já opravdu poprvé na jevišti na koncertech vlastně od smrti Petra Sepešiho zpívám náš duet Knoflíky lásky a zpívám ho s frontmanem mý kapely Ondrou Gorčíkem, který je kytarista, klávesák a hlavně spolupracuje taky na našich písničkách ve studiu. Tak já s ním zpívám tuhletu písničku úplně bez problému a můžu říct, že Ondra má dokonce i podobný hlas, jako má Petr a vypadá ta písnička prostě zní nádherně. Tak můžete těšit na tady tu věc, pokud byste se chtěli podívat. Já vás teď poprosím, protože už nemáme tolik času, abyste tady vybrali tři papírky tady z toho našeho osudí. Správná odpověď samozřejmě byla Děkuju vám, andělové. Tak se jmenuje to aktuální bonusové CDčko, které můžete dostat i právě v rámci toho, když správně zodpovíte nebo jste správně zodpověděli. Takže jaká jsou jména? Marie Čepichová. Další jméno? Čepicková nebo Čepichová, teď přesně nevím. Dámě. Ty to bereš nějak hrozně odpovědně, tak ještě něco. A vylosuješ ty taky jeden, nebo ne? Tak já jeden vylosuji. Poslední vylosuješ ty, jo. Alice Weisserová. Ano, a poslední? Poslední. Lovím teda já. A je to Tomáš. Flidr nebo Fledr nebo Lukáš. Nebo Fledr. Já bych řekla Fledr, protože tam není tečka. I když ta tečka je tady no, možná, právě, ale zase to nemá tu putlinku tam. To tak my se tady nad tím ještě budeme zamýšlet a zatím budeme řešit vaše otázky, které přišly. Ptá se tady Vašek, dobrý den, Iveto, jak budete trávit tento rok Vánoce? Dodržujete s Arturem tradiční zvyky, například pouštění lodiček a tedy. Děkuji za odpověď, váš fanoušek Vašek. Ano, lodičky budeme pouštět, budeme spolu na Vánoce doma, budeme mít vařený brambor, budeme mít kuřecí řízek, protože Arťa prostě nejí kapra a nejí majonézu, takže bramborový salát nebude, takže já se mu letos přizpůsobím, protože jsme sami dva, tak jsem si říkala, že to budu líná si dělat sama pro sebe jenom bramborový salát, ale hlavně vím, že od našich babiček a známých budeme dostávat samozřejmě kýbly bramborového salátu, takže ho budeme jíst určitě ještě přes Vánoce. Chtěl bych se zeptat, jak jste se cítila na akci Červená stužka?
A my. A zde byste uvítala i pozvání na jiné akce podobného rázu. Ptá se Marian. Ahoj, Mariane. Já tyhle akce mám moc ráda, miluju je, protože mám dobrý pocit, prostě, že něco udělám taky dobrého, dobročinného a dělám je často a ráda, opravdu. Uh-huh. A poslední otázka, ptá se tady Tony. Ahoj, Iveto, poslouchá Arthur Five Angels, ale to asi už jsme si odpověděli tou reportáží. Ne. A ty je znáš. Ale jsi... holky se mu líbí, no. Jako líbí se mu, no. Ale neposlouchá. No, neposlouchá, no. Takže to je stejný jako holky u tebe. Sorry, no. Maminku má taky rád, ale neposlouchá. Dobře, tak jo. Hele, já vám moc děkuju, že jste přišli, bylo to moc fajn, jsem ráda, že jsme se po dlouhý době opět viděli a my se teďko ještě teda podíváme na to, jak umíte pěkně zpívat. Děkuji vám za pozvání. Užijte se hezký Vánoce a těšíme se na vaši spolupráci s vámi. Díky. Mějte se hezky. Ahoj. Taky.